Je pro mě možnost jakékoliv volby, aniž by mi do toho někdo kecal. Demokracie pro mě znamená to, že můžu mít svůj svobodný názor na to, koho můžu volit. Můžu si volit, koho chci. Můžu si cestovat do zahraničí, předtím to nešlo. Studovat, co chci. A dělat, co chci. Demokracie pro mě znamená volba za jakýchkoliv podmínek. Je vlastně to, že můžu říct cokoliv, co si myslím, a nebudu za to nějak potrestán. Svoboda pro mě znamená nežít ve lži, mít svobodu disku. Svoboda pro mě znamená říct svůj názor, svobodně cestovat a prostě volnost. Nic zvláštního, akorát ten rok jsem byl tady na samost. No asi ve stopátku, takovou moc neprožívám, ale někdy na nějakou slavnost zajdu a připomenu si, jaký to před těma 30 lety bylo. Tuto událost neslavím, maximálně si ji připomenu, nikam nechodím, a to proto, protože mě takovéhle události nezajímají.